Poslední zápas, co jsem si říkal. Já strašně moc děkuju za účast na letošním ročníku turnaje Bírka. Omluvte, že jsem indisponován. Požrolej. To jste dali tomu pravýmu to pivo. Páté místo získal nováček turnaje a mistr vesnické fotbalové ligy Mužstvo Zlína. Čtvrté místo, stejně jako loňský ročník, loňský pát, předloňský, taky pát, letošní, mužstvo Chalínova. Druhé místo. Mužstvo
které bylo letos pasováno do roli favorita a to splnilo. Na první místo se vrací Vajgar Polisemčíků Hradec. Thank you.